Zdravím vás diabetici a diabetičky, vítejte na kanálu Diabetikův deník. Dneska si spolu připravíme lahodný a vyvážený oběd. Začneme tím, že si předehřejeme troubu na 200 stupňů, horní a spodní ohřev. Poté si vezmeme cuketu, asi 200 gramů, zbavíme cuketu slupky a vezmeme si 150 gramů červené papriky, vychází to většinou na jeden kus papriky, kterou nakrájíme na takové proužky. Poté si vezmeme asi 100 gramů mrkve, kterou opět zbavíme slupky a nakrájíme na tenké plátky. Cuketu si nakrájíme na kolečka. Poté si připravíme malý pekáček, vyložíme ho alobalem, aby jsme se zbytečně nepřipalovali zeleninu na dno. Vložíme zeleninu do pekáčku a přidáme půl žíce olivového oleje. Olej pěkně rozprostřeme po celé zelenině. Potom zbývá dochucení, dosolíme a dopepříme dle chuti. Průběžně můžete zeleninu ještě ochutnávat. Poté všechno dohromady pěkně smíchejte a dáme to do trouby na 25 až 30 minut. 200 stupňů, horní spodní ohřev, po 15 minutách doporučuji promíchat. Poté si připravíme 45 gramů quinoy, je to asi polovina hrnku. Na polovinu hrnku potřebujete 1 hrnek vody. Když dáte přesné množství do vroucí vody, lehce osolený, vložíme quinoy a vaříme ji na mírném ohni asi 15 minut. Poté si vezmeme kuřecí anebo krůtí prsa. Nakrájíme si je dle toho, jak nám chutná nejvíc. Můžeme si nechat plátek, nebo si uděláme takovýhle nudličky. Osolíme, opepříme. Připravíme si pánev, do které vložíme opět půl žíce olivového oleje a kuřecí prsa na nich lehce zasmažíme zase podle chuti. Po 15 minutách vypneme sporák s kvinou a necháme ji ještě 5 minut ležet v té vodě. Poté už můžeme začít s platingem. Dáme si tam quinoy, krůtí prsa a po 30 minutách skvěle udělanou grilovanou zeleninu. Sami vidíte, jak je ten talíř krásně barevný. A přesně taková by měla být i diabetická strava. Tento talíř obsahuje zhruba 600 kalorií, 40 gramů bílkovin, 25 gramů tuku a 45 gramů sacharidů. Je vhodný i do práce, když si ho dáte do mističky. Já vám přeju dobrou chuť.